Strana O, plný kruh, cvičení 2. Přečteme zadání. Napiš čísla 0, 1, 2, 3, 4, 5. Jdeme na to, jdeme psát. Číslo 1. Foukne vítr, zapíchnou. Číslo 3. Hlavička, bříško. No, mohlo by to být lepší. 0. Střížka a ovál. 5. Krček, bříško, čepička. 4. Židlička, nožička. Číslo 2. Hlavička, šikmo dolů, zastavit rovně. Ještě jednou. 5. Krček, bříško, čepička. Ještě jednou. 4. Stolička, nožička. Bezvadný, vy to zvládnete taky. Hodně štěstí.